Tož člověk si říká, jaký je to ta slova, síla Božího slova. Říká si, zas tak velká síla to není, když ty lidi jsou takový kokoti dál. Otázka, jaký by byly bez toho slova Božího. Ale teď jsem se setkal na dvou velesvatých místech, svatém Hosténě a svatém Veligrádu, Velehradě, vlastně s tím, jak se chovají katolíci, kteří jsou denně na těch poutních místech a přesto se chovají šíleně. Obojí zážitky byly s Mirdou Rajzem, on to asi přitahuje, jak jezdí do té Medjugorje, tak to vlastně přetahuje. Nejdříve Velehrad, šli jsme tam s jeho dětskama, dvěma synkama, tak tam hned kostelník, který se tvářil vele důležitěji než svatý papež, říkal, my se tam jakoby si trošku si pustili tu vodu svatého Ignáce, která tam je, vedle oltáře. A on, neví, kde jsi tam napsaný? Tak tady čabrat? Tady budete čabrat? Ještě ten debil neuměl mluvit pořádně, samozřejmě. Neuměl mluvit česky, takže čabrat, čabrat, tady tak budete čabrat, čabrat tu vodu. Tak tyjo, my si tam přijdeme svatou vodu svatého Ignáce z Loyoli, svatou vodu, a on nás tam zjebe jak malé děti, že si to máme napustit do petláhve. A my jsme si jenom trošku té vody dali jako do ruky, jo? Že jsme si z toho barelu, co, tady budete čabrat? Jak to tady pak má vypadat? Podívejte, jak tady vypadá. Úplně prostě vele důležitý svatý otec, a přitom je to nějaký kostelníček, tyjo, tam plešatej. Prostě nevyrostl na stojana a myslí si, že je stojan nebo se špidlíkem dohromady, tyjo. No a potom samozřejmě ještě nás zbuzeroval jednou. Prohlídky jsou baziliky do 17:30. To je tam napsáno, to je tam napsáno. Ty vole, hnal nás, vyháněl nás z Velehradu. To je ta láska Kristova, to je to slovo Boží. Kurva špidléku, kurva stojane, asi málo jste kázali, anebo jste se samozřejmě mýlili, že ta síla Božího slova není tak silná. Nepůsobí na kostelníka. Chová se dál jako mrzká lidská bytost, malicherná, nanicovatá. Podobně druhý den, svatý Hostýn. Opět muzeum svatohostýnské. Jsem si tam fotil panely a pak jsem tam zavedl ještě Mirečka asi s dětskama. On si tam natáčel videa, tak si myslel, že běží na něj. Taková korpulentní, objemná dáma, že si vzala s sebou pomocníka, asi se mě bála, nějakýho v monterkách, chlapa, si ho vzala sebou a prostě šli na mě nahoru po těch dřevěných schodech v tom Jurkovičově sále, úplně jak kdybych tam asi znásilnil 20 skautek a odpanil blahoslavenou panu Marii, aby už nebyla panna a neměla neposkvrněné početí. Šli tam na mě, vydáváte videa na YouTube, že? A nebudete to tady natáčet, dávat na YouTube. To se může jenom se souhlasem. Exteriér jo, ale interiér jenom se souhlasem. Muzea, muzea. Úplně se báli, co bych je tam asi dehonestoval, nebo co bych jim tam to. Asi se jim nelíbilo, jak jsem dával video, kde panu Marii jsem řekl, že drží v ruce Ježíška jako samopal, nebo kulomet, který metá ty blesky, meteleskum bleskum, na ty Tatary, což je fake a lež. Je to jenom prostě legenda od Lindy. I v tom muzeu samotným to tam píše ten vědec, jo? Že to je jenom mýtus. Vyšel vlastně od Bohuslava Balbína, jezuitského kněze, z jeho barokního patriotismu a potom z romantického nacionalismu národovectví Lindy, známýho lháře, který udělal Falza, že jo? Rukopis Králové Dvorský Zelenohorský, prostě známý lhář, národovec, obrozenec. Tak vlastně z toho vyšla ta legenda. Tak prostě řekli, jestli to zveřejníte, budete mít velký problém. To je ta láska Kristova. To je ta něha Panny Marie. In real life. To je ta láska Boží. To je ta síla Božího slova. Ta proměňující moc Boha. Takhle se projevuje v reálu. Takhle. Takhle se projevuje. Že vlastně jsou to křesťané, jsou denně na těch svatých místech, těch nejsvatějších. Denně tam jsou u Panny Marie na Hostýně, ve Velehradě, kostelník. A jak se chovají? Prostě hrubě, zlé, útočně, agresivně. Dělají ze mě viníka, nejradši by mě tam popravili asi a deportovali a rozštvrtili. Jako bych něco provedl, úplně extrémního. Asi jsem tam odpanil jako pedofil Dominika Sávia 12. svatého, který tam zemřel na Souchotě a byl to nejoblíbenější žáček toho Dona Bosca v Itálii. Nebo jsem znásilnil Marii Goretiovou, která zemřela jako mučednice, při odpírala tam sex nějakému chlapovi ve 12 letech a ten ji za to zabil.
Jo, to je známá Marie Goretti. Známá světice. Tak jestli jsem to všechno udělal já, možná jsem zabil Ježíše Krista. Možná jsem ho tam tyjo, já na ten kříž rval. Ne, bojím se, že vlastně oni to byli. Ta lidská zloba, která zabila Krista, se v menším projevuje tady v té malichernosti těch takzvaných křesťanů. Takže to nejsou praví křesťani. To jsou vlastně malicherní lidi, ale pak uvažuji o celém smyslu křesťanství. Když ani tihle, kteří jsou denně na těch svatých místech, ani tihle nejsou aspoň trochu velkodušní a denně slyší o té lásce, denně slyší o tom, jaký mají být a chovají se stejně jenom jako hovada.